Dál to nejde. Potřebují klíč. Jeden za všechny a všichni proti mně. To je mi pěkné. Sakra!
Potřebují klíč. Sakra. Sakra! Sakra! Dál to nejde! To nejde. Sakra. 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 Dál to nejde. Už stačilo. Thank you.
tajný průchod. Tak se mi to líbí. Dobře, udělal jsem všechno, co si přikázala. Co teď? Moc působivé, vedl jsi opravdu dobře. Teď tě ale musím znovu přenést. Tvým cílem bude starovilá zřícení na hradu gnostiků. Musíš najít cestu ke správci. Pamatuj však na svaté žezlo. Bez něj nemůžeš získat první část Andělova srdce. Andělova srdce? Co to k čertu je? Tady ve starobylé zřícenině je pochována první část Andělova srdce. Starodávné a mocné kouzlo určilo jako opatrovníka pokladu rytíře řádu gnostického kříže. Nezapomeň, tito válečníci budou úporně bránit zdroj svého utrpení. Proto musíš najít cestu do chrámu a přitom bránit svaté žezlo stůj co stůj. To muselo bolet. Na zříceninu tu je celkem rušno. Oh.
Potřebuji něco, aby to fungovalo. Dál to nejde.